videa, které uvidíme jako první, byly natočené autorem, který má doma nastavenou bezpečnostní kameru. Autor aktivně nahrává už 3 měsíce videa na svůj YouTube kanál, na kterém ukazuje záznamy, na kterých se mají vyskytovat entity, které začaly děsit jeho rodinu. Všechno to začalo tímto videem, kdy si autorovo dítě všimlo něčeho, co nikdo neviděl. Ten den to dle autora vše začalo. Sám autor tohle začal cítit poprvé jednu v noci, kdy se zbudil s tím, že slyšel hlasité bouchání. To, co se následně dělo, dokáže navodit husí kůži. Could you please stop? Díky tomuhle autor už věděl, že jde opravdu do tuhého. Od tohoto okamžiku začal všechny záznamy nahrávat na YouTube a aktivně natáčel to, co se u něj doma děje. Jako první jsme si mohli všimnout této tříkolky, která sama od sebe spadla. To taky autora zbudilo a jakmile si už automaticky vzal do ruky mobil a šel se tam podívat, stalo se něco, co opravdu nečekal. Tato malá židlička se přímo u něj sama od sebe pohla, jako kdyby ho někdo chtěl vystrašit. Podíváme se ještě na jedno video, ve kterém si autor myslí, že jeho entita přímo napadla.
was the same time. Ke konci jsme mohli slyšet něco, z čeho jde mraz po zádech. Mohli jsme totiž slyšet hlasité kroky, které se rychle přibližovaly k autorovi. Ten na to následně reagoval a začal utíkat odtamtud pryč. Autor má na svém YouTube kanále ještě víc a novější videa. Pokud byste měli zájem o další, neváhejte dát like. Teď se podíváme na dvě videa, které autorka získala díky bezpečnostním kamerám, které má nastavené okolo svého domu. Autorka si už delší dobu ale myslí, že se v jejím okolí děje něco, co se nedá jen tak vysvětlit. V poslední době má ale pocit, jako kdyby ji někdo nebo něco sledovalo. Díky tomu začala aktivně sledovat kamery s tím, že brzy jedna z nich natočí něco, co se jen tak nevysvětlí. Po chvíli autorka narazila na záznam z kamery, která uprostřed noci nahrála něco, z čeho jde mraz po zádech. Jak jsme mohli především slyšet, tak někdo stál u vchodových dveří od domu autorky. Tento hlas zní už tak dost děsivě a pocit, že bych tohle měl za dveřmi, by mi na uklidnění moc nepřidalo. O pár dní později autorka dostala upozornění na mobil, že jedna z kamer natočila další pohyb na zahradě. To, co ale viděla, jí dost zarazilo. Pokud to budeme brát tak, že se nejedná o autorku, ale o nějakou cizí postavu, tak musím uznat, že tohle bych si opravdu zažít nechtěl. Co si myslíte o těchto videích? Jako další se podíváme opět na video z bezpečnostní kamery. Tentokrát se ale budeme nacházet v kuchyni autorky. Samotná autorka, dle jejich slov, má už delší dobu zkušenosti s poltergeistem, který se nachází v jejím domě. Ta se rozhodla, že vyzkouší takový malý experiment, kdy rozsype po zemi mouku a na nějaký čas odejde. Jakmile se vrátila, čekalo jí nemilé překvapení, které natočila dokonce i zmíněná kamera.
pokud jste se koukali pozorně, tak jste si mohli všimnout, že jakmile autorka rozsypala mouku a odešla pryč, začalo se s moukou dít něco, jako kdyby si s ní někdo hrál. Jakmile se po chvíli vrátila, tak vyfotila tuhle fotku, která ukazuje, že tam opravdu něco bylo. Už jen to, že vidíme obtisky rukou, můžeme usoudit, že tohle asi nebude nejlepší věc, kterou můžete mít v domě. Autorka následně zveřejnila ještě více videí, které ukazují, že se nejedná o nahrané video. Pokud se tedy nejedná o nahrané videa, tak musím uznat, že tohle bych v domě opravdu nechtěl mít. Jaký máte názor vy na tyhle videa? Nyní se podíváme na video od jedné mexické skupinky, která má svoji tvorbu videí založenou na vyšetřování nadpřirozených jevů. Dokonce jsme je zde již jednou měli. V tomto videu se vydávají do jednoho opuštěného objektu, kde se má nacházet dle jejich slov démonická entita, která zapříčinila, že tento prostor je opuštěný a nikdo ho nechce koupit. Jakmile brzy uvidíte, co natočili, tak se tomu vlastně nebudete ani divit. Sledujte pozorně. Oh,
ty trikosti lugares. Pravděpodobně ty nejlepší důkazy byly ve chvíli, kdy dokázali natočit tuhle postavu, která se vnitřkem procházela. Se vším ostatním si myslím, že získali kvalitní důkaz toho, že se tam uvnitř opravdu nachází démonická entita. A jako poslední se podíváme po opravdu dlouhé době na další video od amerického youtubera jménem FrankoTV, který má taktéž svoji tvorbu založenou na prozkoumavačkách. V tomto videu se Franko vydává do hlavního města Peru Lima, kde se jde podívat na nejstrašidelnější hřbitov, který se tam nachází. Jakmile se tam pod rouškou noci vydá, dokáže natočit něco, co by snad nikdo nečekal. Like an uneasy presence, kind of. Or like you're expecting something to happen. Maybe that's because I'm just at a graveyard. Listen. Georgina? Hello? Georgina? Anything moving or what the hell was that? Somebody's whistling. Second. Here's some of the remnants of the old voodoo doll that I seen here last time. Oh, and some more pictures. What is that?
Hola? Hello? Hello? Tohle video patřil určitě k těm více kvalitním, kdy Franco dokázal natočit dost kvalitní důkazy toho, že tohle nebude normální hřbitov. Dokázali byste se v noci projít po tomto hřbitově? Dejte vědět v komentářích.